Špatný tiskový zákon. No. Určitě v tom bulváru už nejsem, já bych už dávno seděl. A to je pravda. Já to miluju tyhle ty knížky. Rozhovor. No, jo. Vyčistil už si mi ty boty? Hranaři, Ne. Pálek, že? Ale za chvilku paparaci přišel. Řekni Jakubovi, ten tady bude mít určitě hodně chlastu. A já nejsem moc hezký. Gábinko, tatínek, tatínek, tatínek. Tak to asi ne. My jsme byli pěkná rodinka, co? No. Budeš jí platit těch 50 litrů měsíčně? No, je to víc než 70, ne? I s nájmem. Ještě já... 75 Co jsem to říkal? Co jsem to říkal? Já koukal, říkám, já debil, teď co si tipnu tady cigaret, takže vytáhnu a kouzím o to víc, protože to je v tu chvíli úplně jedno, že jo. Jestli ze mě bude hvězda YouTube, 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 jestli ze mě bude hvězda YouTube.